Bratře a sestry, dneska mám pro vás takové krátké slovo. Přemýšlím nad tím textem, který je v heslech na dnešní den, v heslech Jednoty bratrské. To je 22. verš z Efeským 2. kapitoly. Tam se píše, v něm jste i vy společně budováni v duchovní příbytek Boží. A to je zajímavé slovo. Kdybychom se podívali na ten kontext, tak apoštol Pavel vlastně hovoří o církvi, která je složená z Židů a z pohanů. To byly dvě nesmířitelné skupiny. Pro Židy pohani byli opravdu velmi vzdálení, nepřijatelní, nebo byli přijatelní jako příchozí, když se připojili skrze obřízku k židovství. Ale tady apoštol Pavel jde dál. On říká, není třeba žádné připojení se k židovství, stačí přijmout Boží milost, která je v Ježíši Kristu. A tím se stáváte tou Boží stavbou. On tady píše, nejste už tedy cizinci a přistěhovalci, nejste už jenom těmi druhořadými. Máte právo Božího lidu a patříte k Boží rodině. To jsou dvě takové charakteristiky. Máte právo Božího lidu a patříte k Boží rodině. Jste stavbou, já jsem vždycky bral tu stavbu jako už hotovou stavbu, ale tohle je stavba procesu, protože on tam píše dál, jejím základem jsou apoštolové a proroci a uhelným kámenem sám Ježíš Kristus. Takže to vidíme, tam je ten nejdůležitější, to je Ježíš a pak vlastně apoštolové, kteří přinášeli to svědectví o zmrtvých stalém Kristu a skrze svědectví dalších lidí jsme tou stavbou i my. A tady pak Pavel píše, a v něm je celá stavba pevně spojená. A roste v chrám. Roste v chrám. To je růst. To je změna. To je vývoj. A tak já přemýšlím nad tím, jak můžeme i v tomhle období růst jako stavba v ten chrám Boží, v ten příbytek. A chtěl jsem vás povzbudit k takové akci. Pojďme dneska, když máme být tak jako spojeni, nebo když jsme spojeni, tak buďme spojeni v modlitbě a to tím způsobem, že se budeme modlit, vyberte si a modlete se dneska za jednotlivce, za jednoho člověka, za jednoho křesťana, nebo za rodinu třeba, kterou znáte ze sborů a modlete se celý den za ně. Vždycky, když si na ně vzpomenete, nebo několikrát prostě za den aspoň, tak je předkládejte Pánu Bohu, aby jim žehnal, aby je chránil a já nevím, prostě tak, jak vás Duch Svatý povede. A potom udělejte jednu věc, zavolejte někomu z té rodiny, nebo zavolejte tomu jednotlivci, za kterého se modlíte, budete modlit a pověste mu něco, co ho bude budovat, co ho přiblíží k Ježíši. Nebo aspoň projevte nějaký zájem. Tak vybízím vás k tomu, pojďme prakticky žít to slovo, které dneska jsme měli v heslech Jednoty bratrské. Tak nechť vám Pán Bůh požehná. Amen.